Coca-Cola si vždy připadala neohrozitelná. Pepsi se však postupně stala její velkou konkurencí. Pepsi byla odjakživa chutí nové generace. Coca-Cola zase představovala hřejivou radost a štěstí. Pepsi pro nás znamenala skutečnou válku. Každý den to bylo stejné. Vstali jsme a šli do nové bitvy. Bylo to to nejveselější bojiště všech dob. Nemyslím si, že by se chtěli vzájemně zcela zlikvidovat. Válka mezi kolou a Pepsi jim oběma prospívá. Konkurenci potřebujete. Byla by škoda, kdyby v tomhle napínavém souboji jedna značka definitivně vyhrála. Je to úžasný příběh. Česká televize uvádí francouzský dokument Kdo z koho? Pepsi versus Cola, zápas století. Cola a Pepsi. Jejich vzájemná bitva poznamenala celý svět. Na jedné straně je Pepsi, která se postupně stala potravinářským velikánem. Proti ní stojí dlouholetá jednička na trhu Coca-Cola, kterou denně pijí miliardy lidí. Dva giganti, každý má hodnotu 20 miliard eur a více než 100 000 zaměstnanců. Svými reklamními billboardy a obřími nápisy zaplavili takřka celý svět. Velmi rádi pijí chválu na své produkty, ale o vzájemném bezmála stoletém konfliktu raději mlčí. Proto se teď trochu poohlédneme do historie. Prvopočátky celého sváru se odehrály v těchto starodávných amerických lékárnách neboli drugstorech. Tohle je typický postmix na výrobu limonád. Bývaly velmi populární. Používaly se od konce 19. století přibližně do 60. let. Dělá se tu Coca-Cola v tradičním stylu, což je dnes už velmi neobvyklé. To je Coca-Colový sirup? Ano. A pak tam přijde sodovka. Dal byste mi tam, prosím, trochu višňového střiku? Ovšem, Sherry Cola. Tohle je další klasika. Přesně jako kdysi. A je pravda, že za starých časů zákazníci občas chtěli, abyste jim tam dal dávku? Dávku? Ano, to chtěli. Mysleli si totiž, že se dokoli dává malá dávka kokainu. Ale to byly jenom povídačky. To je pravda. Ale původní Coca-Cola kokain v malém množství obsahovala. Přestali ho tam dávat až v roce 1903. Je to legrační, protože spousta lidí žila ještě dlouho v představě, že kola je hříšné pití. Proto si také neustále říkali o tu pověstnou dávku. Soupeření mezi kolou a Pepsi se zrodilo ke konci americké občanské války, kdy došlo k postupné industrializaci celé země. Tomu neuniklo ani hlavní město jihu, Atlanta. Právě z Atlanty pocházel doktor John Pemberton, který tu roku 1886 vynalezl svůj nový tajný recept, z něhož se posléze zrodil fenomén s názvem Coca-Cola. Pepsi-Cola byla vyvinuta o 8 let později v Severní Karolíně farmaceutem Calebem Bradhamem. Cola a Pepsi. Produkty doby, kdy byly v módě povzbuzující elixíry vyráběné v postmixech, které se staly typickou ozdobou drugstorů. Prvním drugstorem, kde se prodávala Coca-Cola, byla Jacobsova lékárna. Pověst Coca-Coly se však rychle rozšířila. Pemberton měl pádný důvod zajímat se o lístky koky a o kokain, protože byl závislý na morfiu. Zúčastnil se občanské války, v níž utrpěl zranění.
A protože měl jako farmaceut snadný přístup ke drogám, začal se domnívat, že by se své závislosti na morfiu mohl třeba zbavit, kdyby začal brát kokain. Myslel si, že kokain není návykový, ale že je to zkrátka jen zázračný lék. 2 roky po svém geniálním nápadu Pemberton zemřel. Aniž by měl nejmenší tušení o zářivé budoucnosti nápoje, jehož recept vymyslel. Coca-Cola se rychle stala nejpopulárnějším nealkoholickým nápojem. Svůj náskok si navíc pojistila masivní reklamní kampaní, do které investovala více než 20% zisků. Další plusové body získala tato atlantská společnost rozhodnutím dávat svůj drahocenný koncentrát do nápojů v lahvích. Celé Spojené státy brzy pokryla síť nezávislých koncesionářů, díky nimž byla Coca-Cola dostupná úplně všude a za nejnižší cenu. Přinášely jí obrovské zisky. A tak se předměstí Atlanty rychle začala plnit luxusními vilami vedoucích pracovníků firmy a držitelů akcií. V roce 1923 převzala vedení společnosti výjimečná osobnost, která vydržela v jejím čele víc než 60 let. Robert W. Woodruff, muž, který z Coca-Coly učinil jeden ze symbolů Ameriky a nejslavnější obchodní značku v historii ekonomie. Woodruff by ale možná nikdy nedosáhl takových úspěchů, kdyby neexistoval jeho věčný konkurent. Společnost, která se v průběhu let jako jediná dokázala Coca-Cole postavit a pro mnohé fanoušky představovala její kulturní alternativu. Takové fanoušky najdete jen ve Spojených státech. Jedním z nich je Bob Stoddart, milovník Pepsi, její velký sběratel a neoficiální historik. O těchto nápojích mám jednu takovou svoji teorii. Podle mě si je lidé spojují s hezkými věcmi a s příjemnými okamžiky ve svém životě. Třeba na střední škole jsme chodili na fotbal. Pili jsme Pepsi Colu a bylo nám fajn. A vím, že na to budu vzpomínat celý život. Pepsi Cola už od počátku 20. století zdůrazňovala svou odlišnost od Coca-Coly. Proto se s ní také neustále srovnávala, aby na tyto rozdíly upozornila a mohla tak existovat v její opozici. Příkladem je tato reklama z 90. let. Good song. Great song. Working late on the holidays. Yeah, tired of the kids. V roce 1906 Pepsi-Cola prosadila zákon o čistotě léků a potravin. Ten říkal, že nealkoholické nápoje nesmí obsahovat narkotika a další nebezpečné látky. Pepsi totiž svůj recept nemusela nijak měnit. Říkalo se jí čisté pití. Caleb Bradham věřil, že je tak bezpečná, že ji můžou pít dokonce i děti. Proto právě na ně zaměřila i svoji reklamu, což můžeme vidět například tady. Přes nespornou kvalitu svého nápoje se Pepsi oproti Coca-Cole sotva držela nad vodou. 20. léta poznamenal 18. dodatek americké ústavy, zakazující výrobu a prodej alkoholu ve Spojených státech. Díky prohibici vzkvétala říše zločinu, ale trh s nealkoholickými nápoji také zažíval zlaté časy a v jeho čele stála Coca-Cola.
20. léta znamenala krizi pro Pepsi-Colu, která dvakrát vyhlásila bankrot a třikrát dokonce nabídla Coca-Cole, aby ji odkoupila. Ta ale pokaždé odmítla. Jenže na počátku 30. let probudil jeden geniální nápad, skomírající Pepsi-Colu opět k životu. Pepsi-Cole tehdy hodně pomohl geniální tah prodávat třetinkovou láhev svého nápoje za 5 centů, čili niklák. V té době všichni konkurenti prodávali za niklák jen poloviční obsah. Pepsi chtěla poskytnout zákazníkům něco speciálního a proto jim nabídla za niklák dvakrát tolik. Lidé z vedení Coca-Coly se cítili tak mocní, že na to řekli jenom: Pepsi a její trapný nápoj nás nezajímá. Budeme dál prodávat své malé láhve za niklák. Pepsi tak byla nápojem pro chudé. V době hospodářské krize se ale prodávala tak dobře, že si vedení Coca-Coly uvědomilo, že se pro ně Pepsi stala skutečnou konkurencí. V té době se Pepsi-Cola dostala na výsluní přízně. Snížením ceny ale získala nálepku chudé příbuzné Coca-Coly, nebo nápoje chudých lidí všech ras, a té se později dlouho nedokázala zbavit. Americká společnost zažívala těžké časy, ale Pepsi-Cola si vedla stále lépe. Nakonec se stala pro Coca-Colu jediným nepřítelem, a to přesto, že ovládala méně než 10% trhu, zatímco Coca-Cola pětkrát víc. Coca-Cola ve 30. letech rozvíjela moderní marketing. Navzdory bídě způsobené krizí líčila Ameriku v těch nejlepších barvách. S pomocí ilustrátorů Hedna Sandbloma a Normana Rockwella se Coca-Cola chtěla stát víc než jen obyčejným produktem. Chtěla být způsobem života, podstatou a symbolem věčné Ameriky. Dalším jejím brilantním tahem bylo vzkříšení Santa Clause, milého a dobrosrdečného, oblečeného v červené a bílé. Coca-Cola zažívala svůj zlatý věk a ten nijak neohrozila ani druhá světová válka. Spíš naopak. Poté, co Japonci napadli Pearl Harbor, Robert Woodruff prohlásil: postaráme se, aby si muži bojující za vlast mohli vypít láhev Coca-Coly kdekoli na světě. Bylo to jistě patriotické gesto, ale Woodruff byl velmi mazaný chlapík, protože se mu v době druhé světové války podařilo vyčlenit Coca-Colu z přídělového systému cukru. Coca-Cola tak byla považována za silnou morální vzpruhu našich jednotek. Stal se z ní všeobecně uznávaný symbol Ameriky a všeho, co Amerika během války znamenala. Někteří vojáci dokonce říkali, že bojují za to, aby si po válce mohli dát Coca-Colu a hamburger. Woodruff začal posílat na frontu své muže, říkali jim odborní pozorovatelé. Mise těchto vojáků Coca-Coly nesla své ovoce. Po celém světě bylo za peníze americké vlády vybudováno přes 60 stáčíren. Američtí vojáci osvobozovali svět i s láhví Coca-Coly a továrny, které ji vyráběly, se nezastavili ani na jedinou vteřinu. Stejně jako řada jiných společností se i Coca-Cola přizpůsobila nacistickému režimu. Příkladem je výroční shromáždění její německé pobočky v roce 1938. Za úspěchem Coca-Coly v Německu stál Max Keit. Boj za tuto značku se pro něj stal téměř náboženstvím. Od olympijských her v Berlíně až po pochody Hitlerjugend byly nákladňáky s Coca-Colou všude. Pak se ale situace zhoršila a německá pobočka byla nucena změnit taktiku. Po Pearl Harboru nebylo v Německu možné získat koncentrát Coca-Coly. Keit nevěděl, co s tím dělat, a tak zkusil rozjet výrobu nového nápoje, kterému říkal zbytky ze zbytků. Jednoduše vzal veškerou hmotu, která zůstala po lisování jablečného moštu, a vyrobil z ní ovocný nápoj, který nazval Fanta, což znamenalo fantastiš. Fanta.
Nápoj s chutí pomeranče, který se dodnes drží na předních místech regálů. Kaitova vynalézavost a vytrvalost se vyplatila. Po skončení války se výroba Coca-Coly v Německu rychle obnovila. Coca-Cola tak zvítězila na všech frontách a získala v Evropě výsadní postavení. Před válkou byla Coca-Cola rozšířená v zahraničí spíš jen sporadicky. Od druhé poloviny 40. let ale začala expandovat po celém světě neskutečným tempem. A tento úspěch jí vydržel, takže se z ní brzy stal nejvíce distribuovaný produkt světa. Válka mezi Coca-Colou a Pepsi-Colou se zdála být rozhodnutá. Pepsi-Cole zůstala role věčného vyzivatele a nadvláda Coca-Coly byla neotřesitelná. Stala se z ní ikona, která přinesla bohatství celým dynastiím majitelů stáčíren. Těmi byla například rodina Schmidtova z Kentucky. John a Bill Schmidtovi vybudovali muzeum s unikátní sbírkou památek Coca-Coly, kterou si nesmí žádný fanoušek americké kultury nechat ujít. Američané s Coca-Colou v podstatě vyrostli. Hodně to pro mě znamená. Jako majitelé stáčírny jsme na to patřičně hrdí. Tvrdě jsme pracovali, aby s naším produktem vyrůstalo co nejvíc lidí. Ano. A hrdí byli i lidé, kteří u nás pracovali. Jeden bankéř nám dokonce řekl, že kdyby za ním přišel některý z našich zaměstnanců v uniformě Coca-Coly požádat o půjčku, tak by mu řekl ano, u vás je všechno v pořádku, protože vím, že jste dobrý člověk. A měl pravdu. Když se řekne Coca-Cola, často se lidem vybaví dobré časy. Rodina, přátelé, příjemný a poctivý život. Podle mě do našeho muzea lidé chodí rádi, protože mají s Coca-Colou spojené hezké vzpomínky. Na tyhle automaty mám spoustu vzpomínek z dětství. Tehdy jsem si myslela, že tu s námi zůstanou navždycky, ale pokrok zkrátka nezastavíte. V té době člověk nosil po kapsách sotva 25 centů. Tak jsem si vždycky vyrazila do města a koupila si čokoládovou tyčinku za 5 centů a k tomu kolu taky za 5 centů. Je to nostalgie. Ona to také sbírá. Ano, mám doma spoustu úžasných věcí. Třeba krabici s dosud neotevřenými 6-uncovými láhvemi. Je to moje vášeň. Můj oblíbený automat na Coca-Colu byl tamhle ten vzadu. To bylo v dětství to nejkrásnější. Dát si kolu a chipsy. S tím jsme vyrostli. Je to tak. Máme to v sobě. To je názor i Marka Pendergrasta, který vyrůstal v Atlantě. Pití Coca-Coly musel celé dětství tajit před svou matkou, která pochybovala o jejich výživných vlastnostech. Mark se nakonec stal spisovatelem, který se věnuje historii Coca-Coly. Od svých 5 let jsem vyrůstal v ulici West Paces Ferry. Moji rodiče tam koupili dům, ve kterém dodnes žijí. Velice rád se do těch míst občas podívám. Tehdy to bývala ulice vyhledávaná bohatými lidmi a mnozí z nich pracovali u Coca-Coly. Nebo do ní investovali. Čili peníze z Coca-Coly pomohly osídlit velkou část ulice West Paces Ferry. A proto se jí tehdy v 50. letech začalo říkat mezi lidmi Coca-Colová ulice. Byla to taková její přezdívka. Spořádanou, konzervativní Ameriku 50. let zosobňoval prezident Eisenhower. Woodruff ho v Bílém domě často navštěvoval a Coca-Cola tím získala Eisenhowerovu velkou podporu. Pepsi-Cola ale rozhodně nic nevzdávala, zvlášť když v této dekádě výrazně vzrostl její podíl na trhu. Byla odhodlaná posunout tento věčný souboj na vyšší úroveň. V 50. letech se stal výkonným ředitelem Pepsi-Coly L. Steele. Byl to bývalý vysoký činovník Coca-Coly, kterou tak de facto zradil. A Steele tehdy řekl, nejdůležitější je teď dostat Pepsi z kuchyně do obýváku.
Doslova tím myslel, že by si lidé koupili Pepsi, protože byla levnější, přelili by ji v kuchyni do láhví od Coca-Coly a ty by potom přinesli hostům do obýváku a doufali by, že si nevšimnou rozdílu v chuti. Takovou špatnou pověst Pepsi měla. V 50. letech se prezident Pepsi-Coly oženil s Joan Crawfordovou, jednou z nejslavnějších hereček té doby. Ta se tak stala tváří firmy. Jezdila s Elem Steelem po světě a propagovala Pepsi-Colu. Měla velmi aristokratické způsoby a svým vzhledem evokovala značku elegantního nápoje. V televizi se tehdy Pepsi propagovala jako nápoj pro lidi z lepší společnosti. Stálo jí to spoustu peněz. John Bergen patřil mezi legendy americké reklamy. K jeho největším zákazníkům patřila Pepsi-Cola, od které ale v 70. letech přešel ke Coca-Cole. Tohle je asi ta úplně nejhorší reklama na nealkoholický nápoj v celé historii lidstva. Je staromódní a navíc zaměřená na špatnou cílovou skupinu. Nejsou tam žádní mladí lidé, jen samí staříci. A všichni pijí Pepsi ve velice luxusní restauraci. Pokud mluvíme o propagaci, měla Coca-Cola před Pepsi-Colou po celém světě téměř nedostižitelný náskok. Pepsi musela tvrdě bojovat, aby se dostala se svou propagací na takovou úroveň, kdyby mohla pro Coca-Colu představovat soupeře. V reklamní agentuře BBDO jim řekli, v první řadě musíte zapomenout na tyhle nudné reklamy pro starce a dát tomu naopak šťávu, mládí a vitalitu. Je třeba se zaměřit především na lidi, kteří Pepsi-Colu skutečně pijí. V 60. letech se jim povedl skvělý tah. Přišli s novou reklamní kampaní zaměřenou na generaci populační exploze z konce 40. a z počátku 50. let. Aby tyto mladé lidi získali, řekli jim, že Pepsi-Cola je nápoj Pepsi generace. Začněte žít, jste Pepsi generace. Byla to brilantní reklama. Na mladé lidi skutečně zapůsobila a Coca-Cola na ní reagovala s poměrně velkým zpožděním. V roce 1963, téměř 20 let po druhé světové válce, se Pepsi-Cola stotožnila s mladou generací, která o válce už nechtěla ani slyšet. Souboj obou značek nabíral na obrátkách. Od Johna Bergna to byl úspěšný tah, který Pepsi-Cole pomohl v příštích 20 letech uždivovat z podílu vůdčí značky na trhu. Pepsi generace byl skvělý nápad. Od těch, kteří myslí mladě, po Pepsi generace máš toho hodně co prožít a ten třetí slogan už si nevybavím, ale byly to tři kampaně, které trvaly dohromady 8 let. Tak všechny ty texty v podstatě říkají, že když jste stejní jako ti lidé z reklamy a máte pocit, že i oni jsou jako vy, tak jste zkrátka předurčeni, abyste pili Pepsi-Colu. Celý ten nápad spočívá v tom, že vlastně prodáváte uživatele a ne pouze samotný nápoj. Jako odpověď na Pepsi generaci přišla Coca-Cola se svým popěvkem Všechno jde líp s Coca-Colou. A nebyl to špatný nápad. S Coca-Colou by mělo být zkrátka všechno lepší. Jenže v Americe se v té době poněkud stahovala mračna. Byl spáchán atentát na Martina Luthera Kinga, spáchali atentát i na prezidenta Kennedyho a poté zavraždili i Roberta Kennedyho.
A kolem roku 1968 měla velmi špatný vliv na americkou společnost také válka ve Vietnamu. Úplně ji rozdělila. A Coca-Cola nevěděla, jak na to má reagovat. Pepsi postupně pronikala do každé oblasti, kterou Coca-Cola nechala neobsazenou. A to jak ve Spojených státech, tak v zahraničí. V roce 1959 vytáhla z rukávu nečekaný trumf. Během studené války se v Moskvě konala výstava různých amerických a ruských výrobků. Coca-Cola se jí odmítla zúčastnit. Richard Nixon byl přítelem Dona Kendla, který pracoval pro Pepsi. A Don mu řekl, Dicku, mám za úkol zařídit, aby se Chruščovovi dostala do rukou Pepsi-Cola. A tak se Chruščov stal reklamou Pepsi-Coly. A když byl později v 70. letech Nixon prezidentem, pomohl Donovi uzavřít smlouvu, podle které Pepsi získala exkluzivní práva na Sovětský svaz na příštích 20 let. To byl od Pepsi bravurní kousek a Coca-Cola jen zuřila. Pepsi svého konkurenta dokonale zaskočila. Nicméně Coca-Cola nezahálela a přicházela s dalšími tvrdými útoky. Na jednom ze svahů San Franciska žije pan Ian Wilson. Ian je jedním z mužů, kteří z Coca-Coly pomohli vybudovat říši, nad níž slunce nezapadá. Tahle lahev je úchvatná. Pochází z první série lahví Coca-Coly, které se začaly vyrábět v Číně po našem návratu na trh v roce 76. Na tamním trhu jsme samozřejmě byli už před druhou světovou válkou. Tady jsou na ní vyryté různé údaje, jako je datum výroby a další informace. Ta lahev je výsledkem 4 let náročného vyjednávání. Bylo to vyčerpávající, ale zároveň neuvěřitelně zábavné, protože jsme byli první americká společnost, která se v té době pokoušela vstoupit na čínský trh. Coca-Cola působila v Číně už před nástupem Mao Tse-tunga k moci a po jeho smrti v roce 1976 se do ní opět vrátila. Země, kde tehdy žila víc než miliarda Číňanů, představovala největší potenciální trh historie. A Pepsi-Cola chtěla také svůj díl. Od pana Suna jsem dostal echo, že se Pepsi-Cole podařilo sehnat nějaký kontakt v Kantonu. To je město v jižní části Číny. Čili hrozilo reálné nebezpečí, že se jim na tuto část Číny podaří získat práva. Museli jsme s tím rychle něco udělat. A tak jsme se tam vypravili. 4 dny jsme s nimi vyjednávali a v pátek večer jsme na letišti konečně podepsali smlouvu. Ta smlouva vyšachovala Pepsi na další 3 roky. Obě společnosti se snažili za každou cenu zjistit, jaké další kroky jejich soupeř podnikne. Měli proto na druhé straně své špiony. Ten souboj byl opravdu zuřivý. V této válečné atmosféře se Coca-Cola chtěla stát poslem míru. V roce 1971 přišla s jednou z nejslavnějších reklam v historii americké televize. And furnish it with love. Grow apple trees and honey bees and snow white turtle doves. I like to teach the world to sing. Sing with me. Perfect harmony. Perfect harmony. I like to buy the world a Coke and keep it company. Coca-Cola už neprodávala limonádu, ale elixír míru a mládí. Jejím hlavním cílem ale bylo zůstat globální a nemilosrdně blokovat cestu svojí konkurenci. Když jsme byli v Jihoafrické republice, podařilo se nám v kapském městě zahnat Pepsi-Colu do moře.
Od té doby ji v té zemi už nikdo neviděl. V Austrálii, tam to bylo podobné. Podařilo se nám vytlačit Pepsi až do západní Austrálie, kde jí zbyl jen jeden malý podnik. Tyhle tahanice pro nás byly na denním pořádku. Nedávno jsem se potkal s jedním člověkem z branže a bavili jsme se o starých časech. Pracoval pro Pepsi jeden rok a ty šílené bitvy si prý pamatuje dodnes. Byla to zkrátka normální válka. V Americe tato válka vyvrcholila v 70. letech. Pepsi zahájila výrobu dietní koly a pokračovala v cenové válce. Coca-Cola brala svého soka stále vážněji. Lidé z vedení dokonce začali Pepsi-Colu nazývat jejím pravým jménem. Do té doby jí říkali pouze imitátor. Coca-Colu hodně vyděsila kampaň, která proběhla koncem 70. let. Pepsi ji celkem trefně nazvala Výzva Pepsi. Spustila ji tehdy ze zoufalství v Texasu, protože tam neměla žádný trh. Coca-Cola a Dr. Pepper ji tam válcovali. All across America, people are taking the Pepsi challenge. In Vermont, here's what they're saying. Now that I've tasted Pepsi, I'd rather buy that. I'm not surprised when you sit side by side that people pick Pepsi, because I think it does taste better. Výzva Pepsi bylo ochutnávání naslepo uskutečněné v tisících supermarketů. Na počátku 80. let dosáhl podíl Pepsi na trhu už celých 20%. Obě společnosti utrácely za reklamu miliardy dolarů. Když Coca-Cola provedla slepý test přímo ve svém ústředí, zjistila, že její zaměstnanci dávají přednost Pepsi. A to ve více než polovině případů. Vlastní zaměstnanci v její vlastní budově. Úplně se zhrozili. Pane bože, to přece nemůže být pravda. Proto se rozhodli, že zkusí vyvinout nový recept, kterým Pepsi porazí. Jeho vývojem strávili celé roky. A tak v roce 1985 skutečně přišli s novým receptem na Coca-Colu. Attention Pepsi drinkers, introducing the new taste of Coca-Cola, the best Coca-Cola ever. A dopadlo to tragicky. Coca-Cola ohlásila nový recept s pomocí takzvané barnumské reklamy. Coca-Cola, nejlepší nealkoholický nápoj na světě, teď bude ještě lepší. Pepsi oslavuje své vítězství. V celkovém prodeji je sice stále druhá, ale v supermarketech už vede a tak chce reklamu Coca-Coly dostat do toho nejhoršího světla. Takhle chce Pepsi upozornit, že Coca-Cola sama přiznala, že její nápoj nebyl to pravé. Kromě této oslavy dává všem svým zaměstnancům v pátek volno. This stuff is great. I'm sorry. I'm sorry. Největší chyba, které se dopustili, byla, že předem nepromysleli, jaké to bude mít dopady, když původní Coca-Colu úplně přestanou vyrábět. Testovali pouze, co se stane, když se objeví Coca-Cola s novou chutí. Přitom jim vůbec nedošlo, že lidem nejde jenom o chuť a že nekupují to, co neznají. Zákazníci psali vedení společnosti neuvěřitelné dopisy. Je to horší, než kdybyste řekli, že neexistuje Bůh. Vadí mi to víc, než kdybyste na mém trávníku spálili americkou vlajku. Během těch tříletních měsíců se velká část obyvatel Spojených států kolektivně nervově zhroutila. Hotové šílenství. Coca-Cola nebyla žádná rychlovka na jednu noc. Nebyla to ani náhodná známost na víkend. Dokonce ani letní láska. Byl to celoživotní partner a to si její vedení neuvědomilo. Nová Coca-Cola byla takovým propadákem, že po třech měsících musela společnost uvést na trh původní kolu pod názvem Classic. Je to ironie.
Stejný nápoj, který předtím 20 let ztrácel podíl na trhu ve prospěch Pepsi, ho začal získávat zase zpět. Lidem to zkrátka připomnělo, jaké místo Coca-Cola zaujímá v jejich srdcích. Objevily se dokonce názory, že to Coca-Cola udělala schválně, že to celé byl jenom mazaný marketingový trik. Ale žádný trik to nebyl. Byla to ta největší chyba, které se Coca-Cola kdy dopustila. Jen měla štěstí. Coca-Cola se z této chyby úžasně vzpamatovala. V roce 1986, rok po smrti Roberta Woodruffa, tak mohla s hrdostí oslavit své 100. narozeniny. Pepsi mezitím diverzifikovala a stala se potravinářským podnikem s řetězcem prodejen chipsů a rychlého občerstvení. Tato strategie ale nijak neotupila ostří tohoto věčného boje. Novým bojištěm obou rivalů se staly školy. O získání exkluzivního práva na dodávku nealkoholických nápojů usilovali například ve Findlay v Ohio. Na naší škole máme 22 sportovních kurzů a k tomu další hodiny tělocviku, na které už jsme neměli místo. A tak byla za peníze od Coca-Coly vybudovaná celá tahle tělocvična. Stála celkem $750,000. Proto všechny nealkoholické nápoje, které prodáváme, jsou právě od Coca-Coly. Nejenom tady, ale ve všech 14 budovách naší školy. Coca-Cola a Pepsi-Cola se zaměřují především na větší školní okrsky, kde můžou prodat hodně svých produktů. Působí ale samozřejmě také na menších školách, za méně peněz. Střední školy v Ohio získají díky těmto kontraktům příspěvek $50,000 ročně. Jenže za jakou cenu? Americké děti pijí dvakrát víc limonády než mléka. Neustále hledáme alternativní zdroje financí. Jinak bychom nejspíš museli požádat místní samosprávu, aby zvýšila daně, pokud bychom chtěli splnit naše vytyčené cíle. Rozhodovali jsme se mezi třemi společnostmi. Kromě Coca-Coly to byly Pepsi-Cola a 7-Up. Samozřejmě jsme si vybrali tu, která nám nabídla nejvíc peněz. A tím nemyslím jen počáteční sumu, ale i částku, kterou nám bude platit každý rok. Náš prodej se v porovnání s dřívějšími roky nijak nezvýšil, je v podstatě stále stejný. My nekonzumujeme víc, ale těm firmám jde hlavně o to, že u nás mají svou značku. Když jsem s nimi mluvil, naznačili mi, že to je pro ně to nejdůležitější. Je to určitá forma reklamy. Zkrátka chtějí, aby studenti měli na očích značku Coca-Coly. Zákopová válka ale pokračuje i venku na ulici. Tady vidíte automaty od Pepsi-Coly, které jsem nainstalovali týden poté, co jsme podepsali smlouvu s Coca-Colou. Jsem přesvědčený, že kontaktovali majitele tohoto objektu a zeptali se ho, jestli si sem můžou dát svoje automaty, protože věděli, že se tu běžně shromažďují studenti. Obvykle tudy totiž chodí na oběd. A tak si tady během přestávky můžou dát Pepsi-Colu nebo Mountain Dew. S tím asi nic nenaděláme. V tomto oboru je nesmírně důležité oslovit mladé konzumenty. Od 80. let proto obě společnosti utrácely velké sumy za nové ikony a také si definitivně stanovili svou jasnou identitu. Go ahead. Make a wish. Pepsi-Cola byla vždy chutí nové generace. Vždycky. A proto měla ty největší hvězdy, ať už filmové, rockové, popové, na jakékoliv si vzpomenete. A ty byly jejími tvářemi. Proto byly reklamy na Pepsi divočejší a mnohem víc vzrušující. Coca-Cola přinášela radost. Coca-Cola se stala univerzálním pitím.
Její nové reklamy byly založené na myšlence, že nás tento nápoj může učinit šťastnými. Současným reklamám Coca-Coly vládne slogan Otevři si štěstí. Dalo by se říct, že štěstí a radost jsou s touto značkou momentálně pevně spojeny. Počátkem 21. století se boj mezi Pepsi a Colou týkal především mladších konzumentů. Obě firmy se zaměřily na svoji propagaci na internetu, která se ukázala jako klíčová. Hlavním cílem bylo získat na svou stranu mladé lidi. Na Facebooku získala Coca-Cola víc než 80 milionů lajků, zatímco Pepsi-Cola měla jen okolo 30 milionů. Na Twitteru to bylo vyrovnané. Digitální věk přinášel nové marketingové strategie. Stále originálnější a cílenější reklamní kampaně, pozorně sledované žurnalisty. Internet umožnil oběma firmám dostat jejich značku více do povědomí lidí a sledovat jejich reakce na různé aspekty. Moderní propagační akce mnohem efektivněji přitahovaly zákazníky, protože ti se sami rozhodovali, jestli se k takovým akcím připojí. Na internetu mají zákazníci mnohem větší slovo. Dokonce se podílejí i na reklamních videích. Obě společnosti v nich vidí spolupracovníky, kteří jim pomáhají propagovat jejich značku. Sociální sítě jsou velmi účinným nástrojem k udržení dlouhodobého osobního vztahu. Během pár let se tento marketing, využívající spolupráci zákazníků, stal u Pepsi i u Coca-Coly novým standardem. Coca-Cola oslovila skupinu Maroon 5, která pro ní měla během 24 hodin složit písničku. Lidé mohli celou akci sledovat přes Facebook a pomáhat skupině se skládáním. Výslednou písničku pak Maroon 5 nahráli. A tohle lidi zaujalo, ta možnost se na chvíli stát součástí reklamního týmu a zároveň členem kapely. V roce 2012 rozjela Pepsi svou reklamní kampaň Žij pro dnešek, která propagovala její novou webovou stránku Pepsi Pulse. Cílem tohoto ambiciozního projektu bylo vytvořit sociální platformu zaměřenou na chutě a požadavky zákazníků. Pepsi tak opět udávala tón. Z pohledu Pepsi-Coly šlo o skvělou záležitost, protože to bylo zadarmo a navíc to bylo pro lidi zábavné a tvůrčí. Když můžete přimět zákazníka, aby pracoval za vás, tak proč to nevyužít? Randy Prilaková je profesorkou na Paceově univerzitě v New Yorku. Analyzuje a přednáší marketingové strategie na sociálních sítích a aplikacích pro mobilní telefony. Obě značky zkouší oslovit mladé lidi a teenagery tím, že se snaží na sociálních sítích držet krok s dobou a moderními technologickými trendy. Například Facebook už začíná trochu ztrácet na popularitě. Coca-Cola na něm mívala velkou sledovanost, jenže teď už zase musí vymýšlet nové strategie. Coca-Cola tedy přišla s aha efektem, což byla digitální kampaň zaměřená na chytré telefony a tablety. Jejím hlavním cílem byli teenageři. Prostřednictvím her, filmů a animovaných obrázků tu mohou experimentovat s ideou štěstí, k němuž se dostanou vypitím láhve Coca-Coly. A také mají možnost sdílet své digitální výtvory s ostatními. Po rok trvající kampani Aha Effect, která byla čistě digitální, se Coca-Cola rozhodla k ní připojit i některá tradiční média, aby své potenciální zákazníky zapojila ještě více.
Myslím, že tato společnost stále vidí ve strategii zaměřené výhradně na digitální svět určité nebezpečí. Proto chce používat tradiční i digitální média zároveň, aby zvýšila zájem zákazníků a následně i prodej. V roce 2010, dva roky po zvolení Baracka Obamy, americká vláda oznámila, že se válka proti obezitě stává celonárodní záležitostí. Oběma značkám tak vyvstal společný nepřítel – státní zdravotní politika. Po zákazu používání transmastných kyselin v restauracích vyhlásil starosta New Yorku Michael Bloomberg válku i slazeným nápojům. Pokud myslíme náš boj s obezitou vážně, musíme se s jejími příčinami rázně vypořádat. Limity zdravotního výboru týkající se objemu podávaných slazených nápojů nijak neomezují něčí konzumaci. Jejich cílem je přimět zákazníka se zamyslet, jestli opravdu chce víc než půl litru. Připomínám, že dlouhou dobu byl standardní objem jedné porce necelé 2 deci. Pak se zvýšil téměř na 4 deci, následně na 5 a poté dokonce ještě na celých 6 deci. Proto jsme přesvědčeni, že je rozumné stanovit jasnou hranici, a to hned teď. Starosta byl rozhodnutý zakázat prodávat slazené nápoje v kelímcích s větším objemem než půl litru. Obezitou či nadváhou trpělo v New Yorku v té době 58% obyvatel. Zajímavé je, že třeba zákaz kouření v Central Parku všichni přijali bez problémů. Ale o zákazu, který se týká slazených nápojů, se vedly velmi rozsáhlé debaty a to je smutné. Zákazem příliš velkých kelímků chtěl starosta zabránit přijímání značného množství cukru. Pití 0,5 litru limonády denně se rovná konzumaci 20 kilogramů cukru za rok. V New Yorku by to mohlo znamenat ohromné finanční ztráty. Pro Coca-Colu a Pepsi byl tenhle zákaz nemyslitelný. Pepsi a Coca-Cola proti sobě na trhu bojují velmi intenzivně. Jako průmyslové odvětví však drží pospolu. Obě firmy spojily své síly při lobbingu a získaly mediálně známé mluvčí. Stala se z toho celonárodní debata. Bloomberg tu není, takže se můžu napít. New York je typickým místem, kde se projevují negativní stránky moderního života. Vysoký příjem cukrů a obezita jsou na veřejnosti často propíranými tématy a celková nálada se tak obrací proti výrobcům slazených nápojů. Kdyby ten zákaz prošel, znamenalo by to pro tyto společnosti velký problém. New York je ohromná metropole a pokud by přijal opatření, které omezuje prodej nealkoholických slazených nápojů, bylo by pak velmi snadné prosadit stejný požadavek i v dalších městech. V roce 2013 byl Bloombergův zákaz soudně zrušen. Pepsi a Cola tuhle bitvu vyhráli. V současné době narůstá počet zákazníků vyznávajících zdravý životní styl. A tak přibývají i firmy nabízející zdravé nápoje s nižším obsahem cukru. Pro společnosti, jako jsou Cola a Pepsi, představuje tahle konkurence další výraznou hrozbu, protože ona velikost koláče, o který se spolu musí dělit, se zmenšuje. Cola i Pepsi prozatím bitvu s politiky vyhráli. Zvítězí ale i v souboji o přízeň svých zákazníků. Lidé v rozvinutých zemích jsou stále náročnější a čím dál víc se zajímají o kvalitu výrobků, které konzumují. Obě značky tak začaly vyrábět dietní kolu bez kalorií a dokonce i své vlastní minerálky. Lidé si ale stále více žádají přírodnější produkty. Pepsi na Facebooku ohlásila zahájení prodeje Pepsi Next, což byl nový nápoj obsahující o 30% méně cukru a přírodní sladidlo stevii. Pouhé 2 dny na to začala Coca-Cola na trhu testovat nápoj s podobnými vlastnostmi – Coca-Cola Life.
I dnes stále platí, že když jeden ze soupeřů zaútočí, druhý okamžitě reaguje. Více než 100 let střídala jedna bitva druhou a válka stále pokračuje. Válka dvou značek, které se staly stělesněním ducha Ameriky. Jak je ale možné, že obyčejné nápoje ovlivnily tak výrazným způsobem celou americkou kulturu? Je to fenomén, který se dá vysvětlit jen velmi těžko. Cola a Pepsi dokázali zásadně ovlivnit celé generace Američanů. Pro mě je to pořád trochu záhada. Coca-Cola versus Pepsi-Cola. Dva celoživotní rivalové, červená versus modrá. Dvě vize světa, dvě protichůdné strategie. A navzdory neustálé snaze vzájemně se odlišit, jsou si oba nápoje ve skutečnosti dost podobné. Neměli bychom zapomínat, že neprodáváme nic víc než obarvenou, ochucenou vodu sycenou oxidem uhličitým. A z tohoto hlediska bychom takové slávy ani zdaleka nedosáhli. Tajemství úspěchu tedy není jen v prodeji samotného nápoje, ale celého konceptu. V téhle válce se už nebojuje jen o dvě sycené limonády, ale o každého potenciálního zákazníka. A jejich spektrum je opravdu široké. Dnes je tento duel také symbolem měnícího se světa. Konzumace slazených, sycených nápojů ve Spojených státech rapidně klesá. Válka mezi kolou a Pepsi možná pokračovat bude, ale nejspíš už se povede o jiné typy nealkoholických nápojů, například o minerálky nebo o čaje. V tomto odvětví ale na trhu působí i řada dalších konkurenčních dodavatelů. Ani zdaleka už tedy nepůjde jen o souboj našich dvou obrů. Historie Coca-Coly a Pepsi-Coly je příběhem neuvěřitelně vzrušujícího souboje, ve kterém hráli důležitou roli cynismus, hrdinství a šarm. Souboje zrozeného na americkém jihu v ruinách občanské války. V českém znění Michal Jagelka, Svatopluk Šuler, Petr Oliva, Helena Dittertová, Miriam Chytilová a Milan Slepička. České znění připravili překlad Ivan Kušiak, dramaturgie Renata Jarošová, mistr zvuku Petr Lenděl, vedoucí produkce Marie Přívracká, vedoucí dramaturg Daniel Macho, vedoucí realizace Pavel Fuchs, dialogy a režie českého znění Adolf Vojta. Vyrobila Česká televize 2017.